Ještě. Můžu? Dámy a pánové, ta Berunka je asi takový poslední aktuální případ, který tady vzbudil dost velkou pozornost. V této zemi se už více než 60 let děje v krajině něco, co do této doby nemělo období. Takovouhle situaci podobnou si země, demokratické země západní Evropy, odbyly v poválečném období, kdy se jejich politiky doslova zmocnila ekonomika a ekonomický růst a i v těchto zemích si mysleli, že to s tou ekonomikou vyhrajeme. Velice rychle přišli na to, že se to nepodaří. A velice rychle s tím přestali. V těch zemích, jako je Dánsko, Holandsko, Švýcarsko, Francie, v některých částech, ale především Německo, Rakousko, si uvědomili, že vývoj krajiny nemohou nechat nějakému volnému působení různých sil, které se v té společnosti tak nějak objeví. Uvědomili si, že změny ve světě a v jednotlivých zemích jsou tak rychlé, že je nemůžeme ponechat přirozenému chodu a že ten vývoj a využívání krajiny je potřeba systémovým způsobem řídit. Řídit, to znamená plánovat. Když řeknete v této zemi plánovat, tak se každému vyjeví socialistické předpisové plánování a okamžitě zvedne ruku proti. Naši lidé nevědí, že i v těch takzvaných západních zemích se plánovalo a plánuje, dokonce i v krajině, a to mnohem víc, než kdykoliv tady, ale také úplně jinak. Není to předpisové plánování, ale plánování jako nástroj pro řízení vývoje a využívání krajiny. A bez toho se my už dneska v Evropě obejít nemůžeme. Ta Berunka je samozřejmě jistým směru typická. Víte, ona si našla cestu mezi dvěma soustavami hornin. Na severní straně jsou to ty Vápence, na jižní straně Devonské vidlice, Devonské sedimenty, velice jemnozrné. Jejich zvětráváním vznikají jemnozrné, skoro až jílovité půdy. A tyhle ty půdy mají úplně jinou infiltrační schopnost než například pískovce na sever od Labe. Tam, když spadne nějaká voda, okamžitě zasakuje do půdy, kdežto tady to zasakování trvá dlouho. A při dlouhém zasakování, to znamená velký povrchový odnos půdních součástí, velká povrchová eroze, a to je případ té Berunky. To je jedna stránka věcí. Druhá věc je v tom, že povodí Berunky máme takový nějaký obrácený relief a obrácenou strukturu krajiny. Nejvíc lesů máme na těch příkrých svazích přímo u řeky. Naproti tomu ty náhorní, nebo ne náhorní, ale ty plošiny v širokém povodí, tam lesy nejsou a tyhle ty plošiny jsou intenzivně obdělávány a dnes především velkoplošným způsobem. A tam
to začíná. Ty příklady jsme dobře viděli. Obhospodařovat krajinu povodí takovým způsobem, jako se to děje dneska, to by se dělat nemělo. V čem to spočívá? My máme ve skutečnosti v České republice maloplošnou krajinu, která je velice proměnlivá. Na nepříliš vzdálených místech nacházíme úplně jiné horninové podloží, máme poměrně bohatý relief, máme taky různé hydrologické systémy toho nejnižšího řádu. A to znamená, že bychom měli obhospodařovat krajinu s ohledem na to, čemu se v odborném jazyce říká stanoviště. Takový způsob si u nás zavedli lesníci, převzali ho z Německa. Němci to totiž byli, kteří už v těch 60. a 70. letech vyvinuli stanovištní typologii a mapování, které se jim stalo podkladem a doslova přírodním základem způsobu obhospodařování krajiny. U nás se to bohužel nestalo. A tak my máme dneska ve skutečnosti maloplošnou krajinu, kterou obhospodařujeme velkoplošným způsobem. To je to nejlepší, co jsme české krajině mohli způsobit. Následky jsou doslova těsné a mnohé z nich jsme tady slyšeli. Trvá to už více než 60 let. Jak dlouho ještě, to závisí na nás. Na nás je taky zodpovědnost, co s tou krajinou budeme dělat a jak ta krajina bude vypadat. Doposavat si moc gratulovat nemůžeme. V poslední době se hodně mluví o tom, že bychom měli hospodařit tak, abychom naši krajinu předali našim dětem v lepším stavu, než jakém jsme ji převzali od našich předchůdců. No, já si myslím, že naši předchůdci, soukromí zemědělci, kteří hospodařili na malých plochách, věděli, jak s krajinou mají hospodařit. Mám to z vlastní zkušenosti. Pocházím z jedné takové pánem bohem a lidma zapomenuté vsi na hranicích mezi Středočeským krajem a Vysočinou. Můj dědek jako největší hospodář ve vsi měl 12 hektarů, asi 12 hektarů, živil rodinu s 5 dětmi. V posledních letech, když jsem tam do té vsi přijížděl, tak jsem zjistil, že ves se přejmenovala. Už se nejmenuje Bělá, ale jmenuje se ves v Kukuřičném poli. 8 let za sebou kukuřice. Když jsem tam jel v loni, tak jsem se těšil opět na ten krásný pohled kukuřice od obzoru k obzoru. A byl jsem velice překvapen, protože jsem zjistil, že celý katastr byl osetý jetelem. Tím jsme nahonili nějakou tu organickou hmotu a nějaký dusík. No a předpokládám, teď jsem tam ještě nebyl, že celý katastr je opět osetý kukuřicí. Předpokládám, že se tam asi během 3 týdnů vypravím, abych se tímhletím obrazem opět potěšil. Tak takovýmhle způsobem, dámy a pánové, asi ne. Tahle ta země nemá po nějakých 60 let naprosto žádnou vizi krajiny a nemá taky žádnou koncepci práce s krajinou.
krajinou politiků. Něco takového neexistuje v této zemi. To mě samozřejmě nenechalo klidným a když se nám v tom roce 2013 opakovaly ty povodně a po nich co v následujících letech sucho, tak jsem dal impuls Komisi pro životní prostředí Akademie věd, abychom se touto věcí zabývali a zorganizovali jsme už 3 semináře, které se jmenují Povodně a sucho, krajina jako základ řešení. Další seminář se bude konat 19. května v Botanickém ústavu v Průhonicích. Jste srdečně zváni. Zmínil jsem se o tom, že nemáme žádnou vizi. Nemáme žádnou vizi, která by koordinovala přístupy různých rezortů a dokonce dílčích rezortů k využívání krajiny a k jejímu vývoji. Vezměte si jenom zemědělství, ten rezort. Zemědělství, lesy, voda, myslivost a já nevím, co ještě všechno dalšího. Mám dojem, že každý z těch rezortů si jede po své linii a obávám se, aspoň z praxe, ze zkušenosti, které doposud mám, že mnohdy tyto rezorty, dílčí rezorty, nejsou schopny ani v rámci ministerstva dobrat se nějakého koordinovaného přístupu. Vezměte si jenom třeba takový vztah myslivosti a lesního hospodářství. Přezvěřené revíry, které ty staví zvěře jsou doslova neúnosné. Náklady na ochranu kultur mnohdy převyšují náklady na vlastní zalesnění. Dovedete si představit, co je to za způsob hospodaření? Jiný příklad. V současné době máme v republice nějakých 500 000 kusů černé zvěře. Divoká prasata nedávno asi 2x zastavila provoz na dálnici u Mníšku pod Brdy a starosta Mníšku vyhlašuje občas upozornění pro občany, nechoďte do ulic, budou se střílet prasata. To není vymyšlenost, ale je to tak. Samozřejmě, že jsme se tím pádem postarali o to, že jsme si napěstovali, cíleně jsme si napěstovali invazní druh, který likviduje přirozenou biodiverzitu zdejší krajiny. Když jsme mývali v této zemi několik milionů korobtví, dneska jich v celé České republice je asi 40 tisíc. Když jsme mývali v krajině zajíce, dneska ho tam nepotkáte. Občas, jo. To musíte mít veliký štěstí. Já jsem se zeptal mého spolužáka z obecné školy, jak jsou spokojeni s tím, že mají, nebo že ta ves prostě, nebo že žijí v kukuřičném poli. A oni jsou celkem spokojení, poněvadž té akciové společnosti se daří a něco z toho ti lidé mají. A když jsem se ho zeptal, kdy naposledy slyšel za humny, či říkal koroptev, a kdy naposledy potkal z toho zajíce, tak zůstal s otevřenou pusou bez slova stát. A potom za mnou přišel a říkal, že víš, že ty máš pravdu. Víte, tak tohle to je naše situace. Ten úžasný rozpor mezi maloplošnou krajinou a velkoplošným hospodařením. My se tady celé dny už dneska zabýváme problematikou sucha. Ale ještě jsem neslyšel,
že nějakým doporučením by mělo být návrh, aby se politika zabývala problematikou struktury českého zemědělství a způsobu nakládání s krajinou. Nějak se do toho asi nikomu u nás nechce. Nedivím se tomu, nebude to jednoduché. Ale musíme si uvědomit, že po roce 1990 se nám ve skutečnosti podařilo něco, co jsme tady už kdysi měli za feudálního řádu. Máme asi 1000 akciových společností velkou uživatelů krajiny, které osoby a sdružení za nimi stojí, to ponechme stranou. Každá z nich obhospodařuje více než 10 000 hektarů půdy. Já si myslím, že pan Hrabě by si opravdu zamnul ruce. To se nám opravdu podařilo, tohleto. Netvrdím, že bychom se měli vrátit k tomu mému dědkovi a začít hospodařit tak maloplošně, jako hospodařil on jako největší hospodář ve vsi. To nejde. Svět se mezi tím nějak pohnul, i tato země se někam pohnula, ale to, co my potřebujeme, je systémovým způsobem se zabývat strukturou krajiny, způsobem jejího hospodaření, regionalizací, respektovat přírodní podmínky a způsob využívání těch zemědělských pozemků přizpůsobit těm přírodním podmínkám. Prozatím jsme neobyčejně úspěšně přizpůsobovali krajinu technice. A tak máme dneska mašiny, které mají záběr 40 metrů na stříkání herbicidů a já nevím čeho všeho. Co tomu říkají zdejší včelaři? To jste možná už slyšeli, jestli ne, a máte možnost se zeptat, tak to udělejte. Vedle, co se dovíte. Biodiverzita krajiny, a tím myslím nejenom ta strukturální diverzita, ale i biodiverzita vlastní, jsou v České republice na nejnižší úrovni v celé Evropě. Pokud se vám někdy stalo, že jste letěli třeba ze západního Německa do Prahy, tak jste mohli si velice přesně určit, když jste se podívali z okna, kde je hranice mezi těmito dvěma zeměmi, totéž v Rakousku. Že? V tom Rakousku je základem zemědělské politiky rodinná farma. Ta rodinná farma je nějakým způsobem zainteresovaná na tom, aby efektivním způsobem, udržitelným způsobem využívala to území, které zdědila, anebo které prostě obhospodařuje. U nás byla tato kontinuita, jaká existuje, kontinuita vlastnictví, která existuje třeba v tom Rakousku nebo v tom Německu, ta byla přerušená. To je největší problém české politiky, nejenom zemědělské. Vezměte si jenom to, že za těch asi 25 let od toho listopadu 89 se tady v téhleté zemi vystřídalo kolik? 16 nebo 17 vlád. Takový nějaký číslo je to. Astronomický číslo. Každá nová vláda nastupuje s prohlášením, že ta před námi to dělala úplně špatně a my to teď budeme dělat úplně dobře. No a po půl druhém roce odchází od válu a my zůstáváme neustále stát na začátku. Ekonomika samozřejmě na začátku nestojí. Ten, kdo užívá půdu, říkám užívá, nikoliv vlastní, protože 80% půdy je pronajatý. Ten, kdo užívá půdu, tak ten z ní chce mít peníze, a to peníze radši včera než zítra. Neboli ten se snaží. Daří se mu to. Ale co to dělá s krajinou? O tom se
tady doposud tak nějak moc nemluvilo. Proto v tom našem úsilí ze strany té Komise životního prostředí Akademie věd tlačíme na to, aby se této záležitosti ujala politika. Různých experimentálních studií a výsledků výzkumu máme z dřívější doby plné almary a v současné době stovky různých databází. Druhá záležitost, typická pro Českou republiku. Zatímco třeba znám dvě země, ve kterých jsem měl příležitost působit. Ano. Já jsem totiž prožil dlouhá léta, přes 30 let v Holandsku. Ty dvě země mají srovnatelné množství informací o krajině a o půdě. Zatímco v tom placatém Holandsku se ty výsledky okamžitě využívají pro politická rozhodování, v této zemi se skladují v těch armarách a v těch databázích a politika je nebere na vědomí. Nevím, jak jste spokojení s politickým rozhodováním v této souvislosti, ale myslím, že to není moc velká sláva. V tomto směru chceme proto taky formulovat naše závěry z toho našeho semináře 19. května. Byl bych rád, kdybyste se připojili. Myslím si, že to je všechno.